Celý den dnes Švýcaři rozhodovali v referendu o zákazu zahalování obličeje na veřejnosti. Pro se podle prvních informací vyslovilo 52% voličů. V takovém případě by se nesměly ženy na veřejnosti zahalovat do burek a nikábů. Zároveň také zákon zakazuje zahalování obličejů na demonstracích nebo v fotbalových utkáních. Vtipné video švýcarské televize, které představuje změny, o kterých se hlasovalo. Zahalený obličej žena v burce v parku mít nesmí. Fotbalový fanoušek zahalený obličej mít nesmí. Stejně tak lidé na demonstracích. Naopak rouška, helma ani šála nevadí, když je ale špatné počasí. Stejně tak průvod masek. Doufám, že dosáhneme 50%. Vyslali bychom tím ve Švýcarsku důležitý signál. Když spolu vzájemně mluvíme, vzájemně se na sebe díváme. Burky utlačující ženy by měly být zakázány. Tím by byl radikální islám odkázán do určitých mezí. Navrhovaný zákaz přímo nezmiňuje burku ani nikáb, který nechává odkryté oči, ale je zřejmé, že na ně míří. Podle odpůrců referenda je v celém Švýcarsku zhruba jen 30 žen, které nikáb nebo burku nosí, uvedla televize SRF. Výjimky budou v případě schválení zákazu povolené pouze při bohoslužbách a na posvátných místech. Celá debata byla v zásadě namířena proti muslimům a iniciátoři se tím netajili. Nějaká škoda už byla způsobena a my jen doufáme, že ji můžeme omezit tak, aby věc neskončila v ústavě. V kampani před referendem byly vylepené po švýcarských městech plakáty s nápisy Zastavte radikální islám a stop extremismu. Zákaz zahalování tváře už platí v 6 zemích EU, v Německu a Španělsku existují zákazy jen v některých regionech. V roce 2009 si pak Švýcaři dokonce odhlasovali zákaz stavby minaretů.